Čau lidi, takže já jsem se pro vás dneska rozhodl natočit video ohledně kompletní odinstalace grafických ovladačů. A proč jsem se teda rozhodl natočit zrovna video ohledně odinstalace ovladačů? Důvodů je několik. Jeden z důvodů je, že Nvidia po každý svojí aktualizaci, případně nový verzi grafických ovladačů za sebou zanechává stopy a soubory, které na disku zabírají neskutečné množství místa, a my si ukážeme, jakým způsobem udělat tu odinstalaci kompletní a mít ty ovladače naprosto čistě nainstalovaný. Takže první, co budeme potřebovat, je, že si stáhneme a rozbalíme Display Driver Uninstaller. Já vám to tady nemám to tady předpřipravený, takže vám ukážu přímo, jakým způsobem to udělat. Já jsem šel tady teda na Google a zadal jsem si Display Driver Uninstaller. Hned na mě vyjede první odkaz, který si teda rozkliknu. A máme tady nějakou verzi 18.021 a sjedeme teda dolů. A tady si můžete stáhnout, vlastně jsou to odkazy z Nizozemska, Rakouska, Německa a podobně. Já si teda vždycky dávám stažení z Německa. A tady vám to teda za chvíli stáhne, tady píšou, že download bude do 5 vteřin, rázem teda mám stahování dokončeno, jelikož stahuju soubory na plochu, tak to máme tady hned k vidění. Je to teda v RAR souboru, takže to rozbalíme, dáme tady extrahovat na plochu, tak tohle můžeme odstranit a otevřeme si teda složku, kde jsme ten program stáhli. Máme tady složku, ve které teda nic není, tyhle si nevšímáme, ale otevřeme Display Driver Uninstaller téhle verze, dáme tady spustit a ono se to extraktuje do té složky, kde jste to pustili, nebo si můžete vybrat cestu, kam to chcete extrahovat, nebo kde to chcete otevřít. Já si dám teda extrakt, nebudu tady nic měnit. Vidíte tady, že rázem se mi vytvořila nová složka Driver Uninstalleru v této verze, takže to teda otevřu a pustím si Display Driver Uninstaller. Tak naskočí mi teda program, ale ještě předtím upozornění, že všechno je teda na vlastní nebezpečí, že bychom si měli udělat zálohy a máme si přečíst tu licenci a podobně, že můžete ztratit nějaký data a podobně. Není to nic nebezpečného, dělal jsem to už několikrát. Myslím si, že tohle ani není důležitý, takže to pouze odkliknete a vyskočí vám nastavení, teda možnosti. Máte to teda česky, takže to je o to jednodušší a lepší. Projdeme si v rychlosti jenom ty možnosti, většinou tam necháte to, co máte doporučený, případně to, co chcete tam nechat a nebo zaškrtnout nebo odškrtnout. Takže první tady máme odstranit stávající a předchozí monitory, doporučeno, necháváme, jelikož je to doporučeno, nechal bych to, určitě to bude souviset i s některýma souborama v ovladačích. Pak uložit soubory protokolu do složky programu, vysoce doporučeno, taky necháme zaškrtnutý. Vytvořit bot obnovení systému, pokud je to dovoleno. Když máte ve Windowsech dovolený bot vytvoření tedy obnovy systému, tak on vám vytvoří vlastně, kdyby s náhodou se cokoliv stalo, náhodou byl nějaký problém, že se to nedařilo, nebo vám to udělalo černou obrazovku, nebo spadlo, nevím. Tady v tomhle případě by se to nemělo dít, takže upřímně řečeno, myslím si, že to je zbytečný, ale já to tam radši nechávám, protože nikdy člověk neví, co se může stát, ale rozhodně v tomhle programu se mi nikdy nic nestalo, takže to je v klidu. Pak tady je skladovat konfigurační soubor ve složce roaming, to teda nebylo zaškrtlý, tak jsem to nechal odškrtnutý. Automaticky kontrolovat aktualizace Display Driver Uninstalleru při spuštění nepotřebujete, protože si ten program vždycky budete stahovat jenom v případě, že vyjde nějaká nová verze, anebo jenom v případě, kdy budete chtít čistě kompletní a čistou instalaci. Takže to teda odškrtnu, pak odstranit Vulkan Runtime, tady už máte i popisek, když na to najedete a necháte na tom myš, že není doporučeno v případě, že vlastníte dvě odlišné grafické karty podporující Vulkan API, klidně bych to tam nechal, a zobrazovat nabídky od našich partnerů, není to důležitý, to je tady nabídka od partnerů, to klidně můžete odškrtnout nebo ne, je to úplně fuk. Tak specifický Nvidia možnosti. Tady je odstranit složky ovladačů v C Nvidia nedoporučeno. Musím říct, že
vlastně během toho, když si stáhnete nový ovladače a pustíte je, tak se vám prvně extrahujou někam a to je právě většinou do NVIDIA, odkud to potom následně instalujou. Myslím si, že tohle není potřeba, nebo já si mám takovou zkušenost, že vlastně ono se to stáhne do NVIDIA, ale rázem během té instalace nebo po instalaci těch nových ovladačů on to z té NVIDIA smaže a takže žádný místo vám to tam nezabírá a vlastně tam ani tady ta složka není, ale pro jistotu to tam můžete nechat, i když tady máte teda nedoporučeno, myslím si, že to není problém. Pak tady bylo přednastavený teda odstranit 3D TV Play a odstranit GeForce Experience. GeForce Experience je přídavek, který se pak používá ke hrám, ke konkrétním nastavení her a podobně, to si pak ukážeme v jiném videu. Tak a specifické AMD možnosti tohle ignorujete, protože AMD neřešíte, nebo případně to můžete odškrtnout, je to asi úplně jedno, protože to stejně tady to jakoby je nevypovídající, je to k ničemu. A pokročilý nastavení změna na vlastní nebezpečí. Tady je zaškrtnuto zabrání stažení ovladačů přes službu Windows Update, když Windows vyhledá ovladač pro zařízení. To tam nechávám teda zaškrtnutý, tady je to na vás, můžete to mít zaškrtlý, nemusíte, případně si tady k tomu můžete přečíst i doplňující informace, ale není to nic, co by mělo mít jakoby vliv na odstranění těch všech souborů. Takže to je asi tak jakoby základ k tomu nastavení, já to tady teda zavřu a rázem Display Driver Uninstaller mi tady vyhodil tabulku, že detekoval, že nejste v nouzovém režimu, pro lepší vyčištění bez chyb je doporučen restart do nouzového režimu. Tak tady bych určitě doporučil, rozhodně bych to nedělal přes klasické Windowsy, měli byste jít do nouzového režimu, což teda bývá nejčastěji s zkratkou F8. Samozřejmě tak záleží na počítači, základní desce nebo případně Windowsech. Můžete si to když tak vygooglovat podle názvu základní desky a podobně. A nebo vám potom dáme možnosti do popisku videa taky, jaký jsou pro různý počítače nebo Windowsy. Nicméně, až se dostanete do nouzového režimu, který když teda vyvoláte F8 po restartu, tak vám tam vyjede ještě tabulka, jestli chcete pustit Windows v nouzovém režimu a nebo v nouzovém režimu se sítí. Je jedno, co vyberete, obojí je správně a ničemu nevadí a pak je tam ještě několik dalších možností, ale ty už vás nezajímají. Takže vy se dostanete do toho nouzového režimu, tím pádem nebudete mít HD obrazovku, jako mám tady, ale budete tam mít vlastně velký ikony, protože to bude bez těch grafických ovladačů, i když ještě neodinstalovaných, to si ukážeme teprve teď. Takže v tomhle znova pustíte ten program v tom nouzovém režimu a vyberete si druh zařízení. Máme tady na výběr audio a GPU, takže to GPU znamená teda grafické ovladače. Audio si ukážeme jindy, tam potom můžete vlastně smazat zvukovku a nainstalovat si nový ovladače na zvuk. A my si teda ukážeme ty grafické ovladače. Takže vybral jsem teda GPU a máme tady NVIDIA, AMD, Intel, záleží teda od koho ovladače máte. Já dám teda NVIDIA. A rázem se nám tady otevřely možnosti, který vlastně můžeme použít. Je tady odinstalovat ovladače a restartovat PC, vysoce doporučeno. Já bych tady tu možnost doporučoval jako jedinou tady z těch tří, kterou bych určitě teda doporučil a rozhodně i udělal. Protože my si teda to tady projdeme, je tady odinstalovat ovladače, restartovat PC, vysoce doporučeno. Je to z toho důvodu, že když odinstalujete ovladače z tohohle programu a nerestartoval by ten počítač, tak tam můžou zůstat nějaký zbytky ještě souborů a mohl by pak být buď problém při instalaci těch nových, nebo by zbytečně zabírali místo. Takže rozhodně doporučuji první možnost. Druhá možnost je právě odinstalovat ovladače a nerestartovat PC, což může způsobit problémy jako zčernání obrazovky a nejenom, jak jsem teda říkal. A pak odinstalovat ovladače a vypnout PC před instalací nové grafické karty. Tady máte i popisek, že vlastně odinstaluje stávající a předchozí ovladače a potom vypne PC bez znovu vyhledání adaptéru. A pak, když si počítač zapnete, vlastně víceméně to funguje jako ten restart, tak vás to hodí do Windowsu a tam si pak nový ovladače nainstalujete.
Takže když se dostaneme teda do toho nouzového režimu, dáme tuhle možnost a v tu chvíli tady bude probíhat protokol, jakým způsobem to probíhá. To vás moc nemusí zajímat, vy ho necháte dodělat svoji práci, on ty ovladače odinstaluje a rázem počítač restartuje. Jakmile počítač restartuje, dostanete se zpátky do Windowsu, už nemačkáte žádnou zkratku F8 ani nic takového, necháte ho doběhnout a vlastně víceméně budete mít plochu, která bude vypadat podobně jako v tom nouzovém režimu z toho důvodu, že ty ovladače jsou kompletně odinstalovaný a nemáte tam svý rozlišení a podobně. Takže rozhodně doporučuji předtím, ještě než ten driver uninstaller použijete a než odinstalujete ty ovladače, abyste měli připravený ovladače, který tam následně teda necháte nainstalovat. No a vy už si potom, až je tady máte připravený, tak si to nainstalujete a znova vám počítač nabídne restart. Po úspěšné instalaci vy to restartujete a už jste vlastně na ploše, kde máte teda Full HD obrazovku, případně si ji tady nastavíte a vlastně nastavíte si nastavení, co potřebujete, nebo jaký jste měli původně. Abych ještě upřesnil jednu z důležitých věcí, tak to jsou ikony a složky. Asi každý je zvyklý mít nějakým způsobem rozvrženou plochu a nějak mu to vyhovuje a nemá rád, když ty soubory jsou různě rozházený, což se dělo při dřívějších instalacích nebo při dřívějších instalacích grafických ovladačů, že to vždycky rozhodili a museli jste si to celý dělat znovu. Já tady jenom pro jistotu doporučím, protože nevím, na každém počítači to může být teda jinak, i na jiných Windowsech a podobně, si udělat screen obrazovky, má print screen a někam se ho na plochu dát, abyste měli to rozvržení těch ikon a případně jste si je mohli ručně podle toho nastavit, ale nemělo by vám to ty ikony rozhodit. Rozhodně se mi nestalo, že by mi to ty ikony rozhazovalo. Dřív se mi to dělo, teď už vůbec ne. Ikony mám tak, jak potřebuji i po instalaci nových ovladačů. Takže takhle nainstalujete nový ovladače. Ode mě by to teda bylo všechno. Já vám děkuju moc za pozornost, budeme rádi za každý like, případně odběr, budeme sem přidávat nový videa na různý témata, co se týkají počítačových technologií. Tak já teda ještě jednou děkuju a čau.